Jste klientem České privátní banky? Často si pokládáte otázku, jestli je vaše portfolio nastavené správně a jestli vám privátní bankéř radí opravdu nezávisle? Tuto otázku si pokládají naši investoři, kteří k nám přicházejí právě z českých privátních bank. Co jim v České privátní bance chybí? Investiční plán. Naše zkušenosti jsou takové, že privátní bankéř prodává produkty, které nezapadají do celkového portfolia majetku investora. Investoři často neví, jak velký majetek potřebují na vybudování a čerpání pasivního příjmu renty. Peníze jsou investovány zbytečně konzervativně. Privátní bankéři mají strach, aby investoři neprodali majetek v době velkých propadů. Zkušenější investoři požadují lombardní úvěry proti zástavě investičního portfolia cenných papírů. Jste klientem České privátní banky a nevíte, jestli vaše portfolio nastavené správně? Není nic jednoduššího, než si s námi domluvit nezávaznou konzultaci, kde od nás dostanete nezávislý názor na vaše současné portfolio. V případě potřeby navrhneme lepší řešení. Na odkazu níže si s námi můžete domluvit nezávaznou konzultaci.